To je super. Super, to je paráda. No vidíš to? Jasně, kluk. Super, no to bylo dobře. Jasně. Plec. Paráda, kluk. To je dobře. Jasně. Jasně. Pojď. Pojď. Díky. Plec. To je ono. Výborně. Plec. Plec. Super. Super, kluk. Super, kluk. No. Nevidíš to. Pojď, to je, sit. Super. Všechny. To je ono. Všechny. Super.